jak on se to jmenuje. Myťa vidět, tak jo, něco takového, ale to bylo fakt. A to na YouTube fakt. Můžete se mi někdo odkaz? Já bych taky chtěl odkaz, já jsem to ztratil a jsem volný. Já se zkusím podívat. Jsou tam ryby, vole. No už, že nějaký plácli přes ocas. Musíme natočit nějaký inscenovaný video, aby bylo vidět, jak to tady stálo za to. Cože ti to za to? Takhle je to hrozně málo akční. Papáracek. Co se tam směješ, ty? Tak kde vybouchne ta bomba? To už nebouchne. Myslím, že se neděje. Můžeš to stichnout. Raník. Raníček. Raníček. Jsem to skoro. Zase zapomněl. Ty chytneš mi tady do obalu prostě jenom. Vyškanou.